Já natočím Součkovi, jak pro ně jdu. Takže borci, za chvíli sem tu, jdu si utrhnout nějaký macky. Takže borci. Máte na výběr, jo? Kámo, to tak smrdí, to je, víte, jak smrdí něco a víte, že to pálí, kámo, tak to je... Kámo, co jsem to zas tady se upsal, do jakýho hovna? Kámo, to tak páchne, takovou tu fakt pálivostí. Takže borci. Pokud do té minuty dokončíte Hype Train, tak si nedám tuhle papričku, nedám si tuhle feferonku, nedám si tuhle, ale dám si tuhle. Kámo, co je tohle za hovado? Šum na to, člověk je větší, okolik je větší. That's quite big. Impressive. Když si je dám do ruky. Vítej mezi námi. Ne, kámo. Ne. Kámo. Vítej mezi námi. Tak tohle není dobrý, kámo. Tak tohle není dobrý. Vítej mezi námi. Takže. Do píči. Vítej mezi námi. OK, takže borci, připravil jsem si tady pro vás tuhle jednu malou. To je, kdyby náhodou tady si někdo zestral a chtěl posílat suby navíc. Tuhle malou. A pak jsem si připravil tyhle dvě. Kurva. Nedá, abyste viděli jako porovnání velikosti. Porovnání velikosti, jo? Tak jo, borci, jdeme na to. První paprička, 16 minut. Vítej mezi námi. Ne, kámo. Ty píčo. Ne, kámo. Vítej mezi námi. Tohle není dobrý, kámo. Vítej mezi námi. Tohle není dobrý. Vítej mezi námi. Teď je to 22, borci. Vítej mezi námi. No právě, Pavka dal, tak je to 22. Dobrý, jdem na to, boys, já to mám v píči. 3, 2, 1. Kámo, já to nedám. We'll be right back.
si odplivnout, prosím. Můžu plivat, že jo? Jo, borci, come on. Shit! Když jsem snědl druhou, nedáte mi trošku slevu z času, prosím. Prosím. Why are you bullying me? Chápe mě hrozně navtekl jazyk. Hrozně mě navtekl jazyk. Pálí to. Nečuje. Kámo, já mám úplně na takhle jazyk. Do piči. Čet, jak dlouho ještě? Čet, jak dlouho ještě? 10:12 až? Už to začíná být docela v pohodě. Už to začíná být docela v pohodě. Akorát potřebuji smrkat a flusat, kámo. Kamo, nechte mě, prosím. Já už od vás nebudu chtít peníze, prosím. Ale nechte mě pít, kámo, nechte mě pít. What did he say? Potřebuji plivat. Chat, víte co, OK, teď hned 5 subs a sním tu třetí.
Nedám třetí, vole, protože můj jazyk je asi krtak. Hovězí jazyk, vole. Vyjemane. Já nemůžu vodit, vole, vy jste si mysleli, že piju, vole. Klidu, klidu. Jinak tady někdo ze začátku psal, že jsou to nějaký chili papričky z Penny. Doslova jsem Součkovi natočil, jak se jedu utrhnout. Ven. Daj si mléko, nemůžu, já můžu až za 10 minut. Čet. Tak co, čet, kurva? Tak co? Tak co? Tak co? Kurva, tak co? Tak co, kurva? Tak co, kurva? Tak co, kurva? Tak co bude? Čet, tak mě ale vyhypujte do prdele v tom četu, ne? Kurva. Fuh. Já chci vidět tu podporu, kurva! Čet, prosím, už tě fakt nechte. Jedině, že byste poslali dalších 15 subů a já dám čtvrtou. Nebreč. Kdo brečí? U mě se tak motá hlava. Borci. Borci, já už čas prodlužovat nebudu. Nebudu prodlužovat čas, já se potřebuji najíst. Borci, 2 minuty a jsem venku. Minuta. Že dělá scény, kávu. Padesát vteřin. Vítej mezi námi. Vítej mezi námi. Vítej mezi námi. Kamo, prosím. Já už nechci. Kamo. Vítej mezi námi. Se Součkem jsme vybrali krásnou. Čet. Vybrali jsme nádhernou. Mm-mm.
Prosím, chat, prosím. Ne, já tohle nedám, kámo, mě je hrozně blbě. Kámo. Prosím. Jo. Já si jdu. 12 vteřin. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ugh.